sám v malém, třesoucím se stanu, přežívající silnou bouřku. Tak není divu, že jsem to v historii nemohl najít, vole, když se to jmenuje jako půl knihy, víš co. Takže jakoby, jasně, že jsem to nemohl najít, vole. Vodní svět, no má jak kdyby, že to ani není na planetě Zemi. Čekuj ne, kde žijou? Čekuj to, ty pičo. Viděl jsi to? Čekuj to, kde to jedou? To jsou mastři, ty pičo. Rybáři, ty vole, dřou za doláč. Ale viděl jsi to? Ty vem si tady jako, co? Tak to ne, no, jako. Ty pičo. Borci jedou Subnautiku, no. No mé vodní národ, no mé avataři, vole. Já nevím, jak se jmenovali ty vodní týpci. Ty pičo, ale rybka, tak to vypadá dobře, jak svině. Jako... OK. To je youtuber, ty krávo. Vlas tam do píči, to byl jeho, ne? Prostě já to chci vidět. Jestli k tomu něco řekne, jsou to jako rybáři, nebo... Hello everyone, jsem Guillaume z Vietnamu. Dnes... jsem venku, vole, na jasných rozbouřených mořích. OK. Jako tohle jsou jiný čípci, vole. Tady se jako, to není žádná prdel. To nejsou žádný máčky, vole. Čepica už je doma. Výborná práce, čet, je to vyprodaný. Děkuji moc. Děkuji moc. 200 kšiltovek pryč. Jsem si nevzal 2 pro sebe, bajde. After more than 4 hours. 4 hodiny na těch rybářských lodích. Jo, tak počkej, kamaráde, já jsem si reálně myslel, že oni jako jsou třeba kousek od břehu, jakože aspoň. Nevím, z jakého důvodu by tam byli, ale oni jsou asi trošku v prdeli, jako. Oni jsou hodně daleko, tak to je újezd. Oni tady žijí prostě a pracují přímo na moři, aby nemuseli dálku, tak to jsou jiný šéfové. Kde serou? Kámo, za stromem, jako, nezlob se na mě, ale tady zrovna je to docela jasný, kam serou. Chápeš, tady je to docela jasný. Vystřelovač. Radku, čau chlapé, Radek, děkuji 7 měsíců. Ty pičo, tak ochu, takhle se mnou zahoupej. Ale ten stan tam je jenom jeden. Jasně, rybářův stan uprostřed byl roztrhanej deštěm a větrem. Som na dovolenke v Chorvatsku, Ty ale vole. vitaj spad faty prdol. Borec by si zasloužil aspoň tam mít, víš, něco, ty vole, nějaký pořádný hadr připnutý, ale tak jako ty bouřky tam budou jako hustý. Ty krávo, borci jedou creative mod. Jirko, užívej Chorvatsko, chlape. Čo já chci vidět, jak tam půjde, hochu. A tam jich musí být víc? A oni jsou prostě takhle uprostřed. Dezorientovaní. A další stan. Pičo, takhle budou nájmy, vole, za chvíli. Tady jenom je na Vltavě, co ti jebe. To je piči. Už jenom tady ten move, co udělal, by mi trval 3 dny a nezvládl bych ho. What the fuck? No tak to vůbec no, tak to je hotovo. To je tělocvik za 5. Utulný mezonec za 2K eur měsíčně. Ahoj. Čau Magorosáku. Jsem zpět. Ahoj, čau. Ty piče jdou pomalu, jako opatrně, jako to... No mé z nákupu přišli, víš co? Small amount of food and water. Jasně, dovezou si vodu a jídlo, aby přežili. Ty pičo, to jsou normální rybáři, no. Já jsem myslel, že to je vesnice. Že tam takhle žijí. S tím džambárem ještě, rozumíš, ty vole? A už je doma, už je v pohodě. Ty vole, ochu. Jako solidní, ty krávo. Ty pič, jakou to má nosnost, hochu. No na mě je mi jasný, že na mě ne, ale ty vole borci.
jak místní rybáři, taky budu žít ve stanu. Ty pičo, to je hustej sidequest. A co mu půjčej za stan, protože jako moc jich tam nevidím, když se takhle rozhlídneš, ty vole, že by jako si mohl vybírat, ale je tady aspoň. Jestli, jo, to mám kameru, dobrý. Čau, nemáš kilo na rumpál do Mikuláša? Co kurva je, zase fasterosty do píči. Brácho, tvoje donaty mi chyběly, díky šéfe, děkuji. Čau okurko, Borec hraje raft, no. Ne, ale počkej, děkuji. Já jsem v klidu, že aspoň není třeba, nejsou fakt uprostřed někde. 4. Počkej, tady nemůže být hloubka. Jak to tam... Počkej, vole, musíme vyřešit, jak to tam je vyřešený. Inženýři. Protože aspoň tady je jako nějaká, že jo, zem, jakože. Ale jako jak je to nebe je hluboký v tom případě. Protože jsou tam zavalený ty póly. Tady ještě nebude taková hloubka, hochu. To by mě zajímalo. Před vámi je nováček rybář. Jasný. Jo, že se hrozně bál, že říkal, že se hrozně bojí chodit po těch hubených, co to je? Lanech. To lano, nebo co to je, vole, jak bys to řekl? Provazech. Lanech. Nováček ještě, nemá zkušenosti, vzal dobrou brigádu, ty vole. Ty pičo, klidu, ty vole, ta loď, ty kokote. Ty pičo. Je nováček, no, zkouší to, ty vole. Musí to vystylit. Borec tam ještě, pičo, Borec už se těší, vole. Borec byl týden doma na souši, vole, už potřebuje nutně chodit. Je to nováček, no, píšou, že nemá s tím zkušenosti a jde poprvé. Už padl víckrát, jo, takhle, už víckrát padl do... Ty pičo, ale ten to to je jak bisky, když ho, vole, pustíš z vany, kámo, že může jít do piče. Jakoby, chudák, ty vole, jakože to vypadalo normálně jak zrychlený, jak se rychle zde, hrozně rychlý to bylo, ale už prej víckrát padl do moře, tak se hodně bojí, má z toho strach. A dal to dobře, dal to dobře. Dal to dobře. Ty pičo, to bylo jako... Jako voda. OK. Takže jasně, ta její práce je vlastně tady v okolí nahazovat a shrimp and fish chytat, no. Ty krávo. Borec už jde zkontrolovat úlovek. Že, jak jde, ty vole? Jako Borec půjde tamhle to zčeknout, ne? Ty pičo. Jo, chlapi, tak tady jako velký respekt, jako Čípek tady jako hraje Twister, ty pičo, aby jako tohle není nějaká extra moderní jako technologie, víš co. Po 15 mi trh nějakou platformu, že? Já jsem na sednutí, že tam chvíli může pozevlit, aby nemusel být furt doma. Zdravíčko chlape, Boble. Čau, Rastamene. To jsou jiný mástři, ty kokot. Tady bych se mohl jít vysrat. To je jenom demo, Markusy, nebo jakou hru myslíš? Jo, myslíš tu koop? Tu si nemyslím, že kluci budou dneska chtít. Borec je úplně v klidu, ne? To je nějaký vloger, ty vole, který prostě sehnal tenhle kontakt. Že to jde jako zkusy. To je šéf. Teko si čau chlape, moc děkuji i za včerejšek. Díky, že jsi mě takhle supportl opět. Dík šéfe. Děkuju. Pičo, Airbnb by to bylo crazy. To by bylo šílené. Ale vy to nevidíte tam, viď? Já to vidím, že vy to nevidíte. Jak to, že to nevidíte? Moment. Kde to je, ty vole?
Vy to nevidíte, počkej. No, tady je to v pořádku. Tady je to, co to je, ty vole. Ty vole, co to je, ty vole. Ty píčo, co to je, ty vole. Čet, oni to udělali nějaký nový. Hovno! Opravil jsem to. Opravil jsem to. Space and Dandy. Děkuji ti moc, tohle je poprvé, co posílám do nej, vždycky jsem chtěla podpořit. Dandy, moc krát ti děkuju za krásnou podporu. Omlouvám se, že to pro mě neudělalo alert, ale technologie se mnou vyprcala. Děkuji ti. Děkuji, Dandy. Mě zajímá, co mu dají za stan. OK, roztrhaná síť. Ty píčo. Hej, ochu, tohle je excuse me. Počkej. Chci mi říct, že se drží takhle jenom prstama na noze. Čekuješ to? Prostě jakoby jenom leží a jakoby... Týpek hochu má achievementy už. Týpek má jakoby... Hodně achievementy. Hodně achievementy. Dělá celý život, no. Master. Ten bude fit, ty vole. Jako fascinující, kámo, hustý. Úplně zajímavý, úplně jsem to viděl. Kámo, jako on tam bude žít, ty vole. Týpek má upgradey, no. Se jim vždycky po 14 dnech objeví taková ta tabulka, kde si vybereš, že držet se na laně pomocí prstů na nohou. Nevolnost snížena o 15%, anebo vole, víš co, perky prostě. Víš jak, absolutní chill v palici a vole, možnost získat random láhev vody. Prostě no mé random perky. děkuji ještě jednou. Ty pičále, jako, tohle je jeho. Tohle je jeho, půjčili mu tenhle stán a Boris tam přežije pár dní. Ten se ale bude kempovat, ten nejde rybařit. Musel jsem sebrat kuráž, abych tam vlezl. Ty pičochu. Ach. Mně se líbí, ale jak vypadá furt v klidu, tyjo. Oči jak hajzet. Jakoby furt je v klidu. Borec normálně jako Prada, klobouk, naprosto nasrat, jakože na moři. To jsou absolutní gouti, kámo. Tohle jsou absolutní šéfové a nemám k tomu vůbec co říct, jako. Ty pičo, ti to mají fakt vychytaný. Dobrý, pojď. Pojď. Dobře ty. Machu ten výhled? Neumím, ty vole, nějak neumím zhodnotit, zdali je ten výhled jakoby dobrý, anebo není dobrý. Víš, jakoby, mám dva pocity. Nevím, jestli je ten výhled našláplej, nebo není našláplej. Jako je cool, ale tak 20 minut, bych řekl. Jo, ne třeba 10 hodin. Řekl bych, že je časově omezený ten výhled, jako vlastně, co se týče pocitu. A je tam, kámo. Jako večer to bude solidní, ty borci jako... Čau, čet, čau. Díváme se na týpka, který zkouší jakoby kempovat tady v místní boudě na moři. Jo, vidím, oni mají vždycky takhle vlastně sekci a tam mají prásklej ten stán. Ty pičo, no. Trošku bordel tam je prej, no. Tak jako, sorry. Jako, já cením jako to, jak to tam, jakože prostě tam vařej, víš co, mají nádobí, jedou, mají... To je jejich nové pracovní... OK, tomu věřím, tomu věřím. To je jak moje sluchátka, vole, vždycky, když jsem si dal na 2 minuty do kapsy, no. Je to v pohodě. To bude trvat rozmotat, buď v klidu. Tady jsem v klidu.
OK, týpek už jde čekovat sítě. On tam teda s někým bude. S tím rybářem vlastně. Ty pičo, těžká práce, ty vole. Si neumím představit, jako to jsou fakt klobouk dolů. Je mu skoro 50 let. Hell yeah. A má přes 20 let zkušeností. Vystřelovač konfet. Space and Dandy, ještě novej sub, no to je teda nátěr. Hrozný adrenalin. Jako v noci bouřka může být jako hustá věc. Jako hust, já bych to zvládl. Jo, mě by nezvládli, ale ty lana, protože ty lana mají nosnost podle mě tady těch chlapíků a já moje noha váží jak tady ten chlap. Víš co? Takže oni to mají jakoby build pro jiný jako lidi. Děkuju Space and Dandy a Ondry, tobě díky za resub, šéfe. Zajímavý večer, ty nevím, no, ale tohle mě uklidňuje. Jakože aspoň vidíš na nějakou... Vystřelovač konfet. Víš na souš. A ne, že vole, jenom prostě je, že se podíváš a nikde nic. Aspoň tohle prostě je uklidňující, aspoň trošku. Děkuju, Dandy, děkuji. Čau, Jítku! Tam není moc hezká, je v pohodě. Řasy, no, tam budou nebo něco, ale v pohodě. Ale jako nevypadají nějak jsem zvědavý, jak naplněj ty. Seděl jsem sám ve svým stanu. Vystrašený, protože se všechno jako třepalo. A Borec si v klidu makal na moři. Jo, tak kámo, tenhle zvuk, když vydává židle, když si na ní sedám, tak se mi taky nesedí dobře. Takže pana tady G jako dost chápu, že vlastně čekat teď, co jako upadne, nebo uletí za dveře, nebo co pod tebou praskne, je nepříjemný jako. Ještě jakoby... Hell yeah. Kdyby to bylo fakt nějaký ocelový konstrukce, fakt, že bys věděl, že to je přidělaný, že to je úplně bytelný, ale víš co, borci tam pracují kdo ví kolik let, to je, jak to řek, postavil jsem to, je to pevný, jako skála. Pane šifu, čau šéfe. Děkuju ti. Střecha vypadala, že díky větru má úletí. Cože? Pej, o můj bože, jebe, o můj bože, slyšel jsem, jak rybáři říkají, že jejich stan se rozpadl. Co budu dělat? Takže už to někomu se rozpadlo. Tam jo. Teď přijeli. Jediný, co jsem mohl dělat, je lehnout si a zůstat v klidu, než se Gia vrátí do stanu. Ty pičo. Borec už bych chtěl jít dom, ale hustej. Jo, ona přišla trošku bouřka, trošku vítr, no. Kamo, to jenom čekáš, kdy to uletí. Dạ xong rồi đó anh. No, Borec, ty vole, se vrátila Borec je úplně v čilu. Pro něj to je prostě odpolední větřík, víš co? Ter na to ne, ty mě neser. Mipindo, děkuji za darovaný sub. Děkuji. To mají třeba 50 korun na hodinu. Na hodinu, jo. Tak to mají na den. Jako sorry. Podle mě vydělají to, co uloví. A někdy podle mě pěkný hovno. Tam to bude fakt málo peněz. Děkuju mi, Pindo. No počkej, on mu k tomu něco řekne. Gió ghê hồn hả? Aha, on dá jumpárku v klidu. Có những khi giông còn hơn cái này nữa hả? Đây là lần đầu tiên mà em ra mà nó gió nhiều này. Anh đi mấy tháng này năm gió là phải. Počkej, třeba nám řekne. Hả? Mưa tới rồi. Jo, že se vrátil ty pičo na čas zpátky, protože začal psát. Ale dobrý, ten má dveře i funkční. Đây có thể nghe rất là rõ, chúng ta có thể cảm nhận cái tiếng mưa rất là rõ.
Ty krávo. Jako, tam se musíš naučit vlastně chillovat jak doma, víš co? On tam udělá tu práci a jdeš prostě do tohohle stanu, jakoby chillovat, jakoby. A musíš být v klidu, že se to nerozpadne. A číst si třeba knihu. Všechno se uklidnilo, měli jsme velký hlad, tak jsme si šli uvařit rýži. Teď už chillujou, no. Teď už dávají chilek. Jako kadit, počkej. Já jsem si z tebe dělal prdel, a tady se musíš nějak nahnout, tady přes kraj. No, abych spadl, no. Bo nakadíš, prostě, nevím. Nebudem to řešit, ty vole. Já jsem se nad tím prakticky zamyslel. Tady ten pán o tom nepochybuji, ten je schopný si normálně jakoby chytnout nohama a vykadit se přímo tam venku, úplně na klid, vytřít se, vole, úplně že na 100%, ale jakoby, no na ty lana, jako tady ten pán věřím, že jo, ale tady ten, co tam přijel vlastně pozevlit, tak to asi ne, hochu. Ngoài này thì tự nấu ăn riêng là gì, trong đất liền có nấu ăn riêng không? A už je v pohodě, už dávají chill. Đã ta. Chỉ nhà chỉ làm. Hele, když už víš, že to vydrželo tuhle jakoby bouřku, tak je v klidu, že vlastně teď už to vydrží ten stan, víš co? Nước đây hồi chắc nước cơm ăn ngon lắm anh. Mňam. S čím bude rejže? Máš nějaký krevety čerství? Sorry, čer, zajímá mě to. Jsem to chtěl včera najít a našel jsem to a neviděl jsem to ven. Pak vymyslím nějakou videohru. Můžeš dát... Koupačku nedáš, nevylezeš, no. Pičo, to je rejžička, kámo, když se neudělám ani doma, co ti jebe. Mají si jak dobrý rejže, ty vole. Hele, šel se podívat ven. Ty jsi šéf, kamaráde. Šel to zkusit. Šel na balkon. No. Fried dried fish. Osmažit sušený rybec. Jak takovou udělá bez rýžovaru, kurva, však to nejde. Hele, my jsme třeba na kuchařovi nemohli používat žádný sáčky, rýžovar, nic. Nás jakoby mistrová nutila se naučit dělat rýži v troubě. Ne v hrnci, my jsme je museli dělat i v troubě. Jakoby, jo. Že vlastně chtěli, že dal do trouby rejži a do takového toho vysokého plechu, dal jsi tam vodu a musel jsi to zavalit, no. A ještě tam přidat hřebíček, přesně. Ano, říkáš to velice správně, nesnášel jsem tohle. A pak jako bys to mohl, myslím, dodělat, a nejsem si jistý, pamatuju si, že jsme to taky dodělávali v hrnci, jakoby, jakože, pak na plotně, jo, ale ty vole, co to dělám po každý. Třeba, já si myslím, že ve velkých jídelnách ji dělají v konvektomatech normálně, v takových velkých těch, do kterého právě dají takhle ty plechy vysoký a dělá se to v tom, no. Takže se, jako dá se udělat dobře takhle jakoby rýže. Nutit učit. No jakože chtěli, že to je vlastně ten správný způsob, jak se to má vlastně dělat, víš co. Takže dá se to udělat i mimo rejžovar jako dobře, ale ne každý to jako zavalí, no. Někdo to prostě posere. Emote. Čau Vajeku. Díky za emote, za rýsa, děkuju. Co to máš? Sušenou rybu. Kurva, teď tam máte čerství, ty vole! A se jim asi nechce chytat teď na večer, když celý den byli na cestách. Čo? Kamo, vypadá to dobře, ne? Dívej se, setup má dobrý. A počkej, spaní, no, to je v pohodě, si lehnou. Pohoda. Tak ryba, vole, jako sušená, když ji mrneš do hrnce, to nebude pán moc dobře, ale chutný to být může. Nechal ten sos z té rejže, takovej, tu vodu. To ať je náhodou vypadá dobře, ne?
Rybec, ty vole. Vždycky ta ryba vypadá jako dobře, ale že bych měl jako chuť normálně v normální den, že bych se jako rybu, ty vole. Víš co, zbudíš se někdy a řekneš si, kurva, dneska bych si na oběd dal rybu. Nemáme tu kulturu ohledně toho tady, tak jako losos jo, ty vole, možná lososa by spráskal, někdo by si dal třeba pstruha, víš co, pstrouška, že má na něj fakt chuť. To je hustý, no. To je normálně z té rejže ten sos, ty vole. Prostě. Asi nějaký ochucený. Po večeři byla úplná tma. Jasně, takže jsme spali ve stanech. Jo. Museli počkat do 11 do rána. Do rána, ne? Logicky, nepůjdou vole. Nebo noc? Ne, večer. Večer pijem, ty vole. Hovno, tak ukaž, tak to je šéf, ty pičo, co ti jebe. Lên đèn lên ha, đẹp ha. Tak to mě Cái teď. đường này trước anh nhỉ? Zandej. Để em quay đây nó dễ. Ty pičo. On šel s tím džambárem? On šel normálně s... To je profíka, kurva. Kamo. On má... To oni jsou fakt málstři, jo. A kdy jsi ho zažeh? Jo, on ho má v ruce. Já myslel, že si ho zažeh ještě tam. Lên ha, đẹp ha. Tak moje máma. Làm cái gần này trước anh nhỉ? Je hustý, 20 let zkušeností, to Jdem jsou quay mástři jak prase. Vůbec má prostě šiktu, no. 100 kilo prej. OK, normálně si takhle lehl, použil ruce i nohy, aby táhl tu síť naplněnou rybama a krevetama, která vážila okolo 100 kilo. Dívej ty nohy, jak používá i. Tam není žádnej, víš co, že mechanismus, který mi to udělal, ty vole. Už přijeli týpci. On je ten mechanismus, přesně. Zajímá mě, kolik tam to, jako si uvidíme. Fishing will provide fishermen with everything they need. Ty krávo. Zajímavý vidět, jak se někde žije, Valba. víš jak to myslím. Čau Míšo, valba totální, ochu. No, začátek, no, začátek nevím, musí tam být s někým, kdo umí, no. Tohle mě fascinuje úplně nejvíc. Mě fascinuje úplně nejvíc. Jakože nepočkáš, jakoby, jako až pak jakože až si to odvalí, víš. On to prostě potřebuje dělat u toho kšeftu, to je na tom nejvíc fascinující. Jasně, v noci bylo jasný moře klidné. Co bylo, ty vole? To něco hodně. Ukaž. Takže odjíždíš. OK, byl tam jednu noc. Cái. Aha, odjíždí. Skoro po celém dnu a noci, co přežil ve stanu, ho vyzvedli. Vůbec už se těší, ty vole. Ale dobře, už si valí, ne? Už jako vypadá, že jako ví, víš co, že v tom má důvěru, že to tam je jako v klidu. Cảm ơn. Kamo, to není ten týpek, tohle ne. To je jiný. To nemůže být on. Ne, to byl jiný, ty vole. To byl jiný, ty vole, já jsem si říkal, jakože vypadá na pade fakt jako extrémně mladě, jako. Jste za rybky, ty vole. Krevety chápu. OK. OK, on fishing trip, zandali půl tuny
Scatfish. Co to kurva je za ryba? Tady mají led hozenej. Tohle je nejvíc valuable fish, kterou můžou chytit. Stojí $4 za kilo. Pičo, co to je, vole, za úhoř, vole, to je, jo, no to je nějaký goaldi, ty vole. Jsem v životě neviděl, vole, co to je, ty vole. Zajímavý takový mini, vole, divnoryby, ne? Pičo, co to chytli, ty vole? Tady je nějaký krab, ty vole, tohle vůbec nevím, kurva, co je. To je nějaká kaše rybí, ty vole. No jo, jenomže je dobrý, říkáš, že prodají, víš co, $4 za kilo prodají, pak se to prodá někde jinde do restaurací za $20 za kilo a tady týpci mají 5 centů. Víš, jak to myslím? To je jako real shit. Čau prochy, dík za 100 kiků, díky šéfe. Že oni jedou takhle jakoby a jedou zpátky, no. Čekal, že týpek tam bude třeba týden spát, já jsem si reálně myslel, to je vesnice, kde se takhle žije, když jsem to video jako hledal. Ty vole, tohle je v pohodě jako. The shitpost, jasný. Kámo, tohle bych si dal jak hajzl. A i ta mistička, ta rybka, víš jak ne, ty vole, nudličky. Pá, dobře, good soup. Jdem taky na to moře s tou lodí, tu hru, jak to hrál Hajze a Statoro. Jak se to jmenuje? Jo, počkej, this marine resource provides fishermen with it Marine resource provides fishermen with an income of approximately $100 za každý den a noc práce. Co? Jako já bych jim přál klidně $500, ale to jsem nečekal, jako. Nevím, jsem to nepřeložil nějak špatně. Jsem ti říct, co to je za rybu, ty vole. Já jsem říkal, co to kurva je tohle? Do píči zatvora, ty vole. Do hajzlu. Pičo, už jsem myslel. No jako je to dřina jak svině, ale jsem čekal, že mají třeba $2. Tě otázka, zda to není pro celou crew. No, já jsem čekal, že... A víš co, tak to může být Čína, kde, nebo že to nemusí být někde jako Indonésie. Nebo já nevím, někde, že Indie, kde dostanou fakt 5 centů. Já jsem čekal, že budou mít fakt málo peněz, fakt málo. Zár, loser! Proč on tam hodil Weigl? Jsem si nevšiml, no. Nebo ho chytli, vole. Nebo ten Weigl chytli, když týpek dokouřil a zahodil to, tak to ještě chytl, víš co, ten Weigl, tak to je větší úlet. Vážně mají dobrý prachy, jo, tak to je nice, já jsem měl úplně jako pocit, že jim dají hovno úplný. Ej, sorry, to... Jako tady ta ryba, to jsou 2 krevety. Víš co, se to je ryba, co tady čumí na straně prostě. Ale ten Weigl je hodně hustý, on se ho ani nevšiml, podle mě. Počkej, a tam... A dívej, jo, tam není jenom Weigl, hoši. Ne, Weigl, tady je... Jestli vidím dobře. Tady je nějaký plast. Tady je nějaký plast, jasně to chytějí, oni to musí pročistit, že jo. Pročistit, vole... Prostě bordel chytnou taky, no. Prostě chytějí to do sítě, že jo, všechno, co tam je.
potisk z petky. To vypadá jak... Jak se to pití? Caprison. Mày có mày đảo rồi, mày cũng không nghe mày đảo nữa à? Ale mají ledy. Dobrý, ty vole. Dobrý. Takže kolik je, ty vole, takže se vracejí domů třeba ve 4 ráno. Si to chápu dobře, aby měli fresh rýbec. No, jsou doma. Píčo, bude na jiný brigádě. 5 ráno. A teď vole prostě další den znova. No. Teď nevím, jestli se vracejí ty rybáři, nebo ty rybáři zůstávají v těch vlastně seafood market and will sell everything. No jasně. To je kšeft. Ty pičo, a tohle je co za rybu, chlapi, to musíme zjistit, ty vole. Že nejdražší ryba tam. Jako co se tam dá jako chytit. Ty pičo. Slizoun obrovský. Ty si jistý, jo. Ještě opravovat síť, no. To jsem si vymyslel. Jsi kokot. Dobrý vlog, ale. Počkej, co? Co točí ještě Mr. G? Počkej, vole, tak... Postavili malé strany uprostřed oceánu. 30 let, jak jedli, spali. Ochu, tak ten to tady jako jinak pročekovává. On se tam vracel, nám se, tohle bylo jeho jediný video odsaď, proto byl tak jakoby vystrašený a tak. A on tam asi jeho to asi začalo bavit a pak to začal valit, nebo má předchozích videí víc, ty vole, to je halus.